Hello, ladies and gentlemen. Vítejte na M1 TV. Zase mi jeblo, tohle vůbec nevadí, protože tady právě máme Marvel's Avengers a pokračování příběhu naší Let's Play na M1 TV s Milosem. Milosovi dneska přeskočilo, ale je to asi z toho, že mám extrémně dobrou náladu. Proč mi to tady tak kurva řve do toho ucha? Já to musím stlumit, promiňte. Já tady furt dělám nějaký čachry machry s těma zvukama kvůli chatu a kvůli tomu, když nahrávám nebo streamuju Call of Duty. Ale to je jedno, máme tady 14. díl, přátelé. Už máme skoro kompletní Avengers, už nám chybí jenom Kapitán Amerika, Hawkeye, a který je potvrzený, by měl přijít později. Spider-Man je exkluzivně na PlayStation 4. My to z loyalty vůči konzoli domácí nebo našemu hlavnímu profilu, který já tady mám na Xboxu, tak to hraju prostě tady, abych podpořil prodej i na té konzoli, protože prostě stejně to dohraju a proto do prdele. Pak se k tomu možná časem někdy vrátíme a určitě si za Spider-Mana zahrajeme. Každopádně pojďme, přátelé, pokračovat dál v příběhu této komiksové gamesy. Co je? Co to je? Nechci, co mi to sem speš? Nechci, chci hrát, chci dát příběh, takhle. Takže naposled jsme se seznámili a zahráli jsme se za Thora, seznámili jsme se Thorem, který nemá zatím svůj armor, chodí v tričku, v kraťasích a v Kanadách, teda v kalhotech a v Kanadách, je takový vyzevlený, jakový pohodář, a jenom co se tam objevil, tak se hned pohádali všichni a zase zmizel. Zahráli jsme se za něj chviličku, sesekali jsme nějaký robůtky, což bylo fajné. A pak jsme teda hráli za Kamalu. S Kamalou teda budeme pokračovat přesně na tom místě, kde jsme skončili, jako už několikrát v mých předchozích dílech. Budeme teda stále se snažit dostat do nějaký té obří základny, jako kdyby to nebylo v každý druhý misi v téhle hře, nebo možná v každý misi. Takže zase vlezem do nějaký základy, tam to celý vyřešíme. A já si myslím, že tam už by snad možná mohl být někde zavřený, schovaný prostě Kapitán Amerika. Viděli jsme tam v nějakém záběru, že Fred tam naschval rozbil tu chiméru, nebo ten nějakou tu zbraň, nějaký ten energetický článek, který pak následně právě zapříčinil. Ne! Ne! Ten článek, který zapříčinil to, že vole, jsem nasranej teďka, že jo? Protože vole, mě to vrátilo zpátky do té lodě. No, ten článek, který teda zabil několik set lidí a teda si některých lidí udělal prostě mutanty. A se speciálníma schopnostma, no, takže zase zpátky, přátelé. Víte co, já ten začátek dávat nebudu, já jdu hnedka skákat do té mise, ten začátek jsme měli v minulém videu, aspoň to budeme mít trošku kratší, já se tam zase zajedu, dám úplně stejnou sestavu. Přesunu na základnu. Tohle. A prostě ten začátek střihnu a navážem na to video přesně tam, kde jsme skončili teda naposled, takže hned jsem zpátky. Oh yeah, baby! Sorry, to byla beatboxová vložka. Tak, já jsme tady, kde jsme skončili naposled. Překvapko, vzal jsem se nakonec Natašu, protože naposled jsme hráli za Kamalu a s tou jsme si to pěkně rozdali. Já mám chuť zase trošku změnit style a dáme si bouchačky v kombinaci s jejíma ostrýma kopačkama a těma tomfama elektrickýma. Takže to bude určitě velice krásné a velice zábavné. Tak, teď jsem si to tam s ní rozjížděl. Cestou sem a musím říct, že teda dobrý. Ale tady toho dám na teňáka. Ne, nedám. On už mě vidí, ale nevadí, já udělám totiž tohle. Pojď sem, ty troubíku. Hezky, pojď, umřeš. Hezky. Kluci. Ty vole. Natašu si nemůžete zahrávat takhle, kluci. To je úplně jiná liga, kluci. Tyba, ta se je dává. Oh, oh.
Co tyhle ty tady? Dáme zneviditelnost. Halk se tady o to postará. No a já si zatím... Kurva, tak ale! Ježiš. Jsem si chtěl říct, že se tady postarám o ty děla. No, dobrý. To neviditelnost by to chtěl mít trošičku díl, popravdě. Ale nevadí. No, koukej, jak krásně to tady vyřešili. Mám tady dva velký capíky, caparty, hovaďáky, caparty. S sebou, takže dobrý. Hulk a jeho kámoš Iron Man s Hulkbusterem. Tohle to rozjebem. Company. Tohle beru. No, kde pak máme někoho dalšího? We've got company? A kde máme company? A hele, tady. Zapomeň, věžičko, jsi mrtvá. Tady máme pány, hele, tady máme věže. Nabij to. Nataš ho, nabij to. Hezky, dobrý. Ještě jedna věžička. Bude to za nima nahoru? Tyvo, škoda, málem. Tyvo, teď jsem tady, wow. No nic. Řekli jste si o to, přesně tak. Pojďte všichni, ano. Ještě mám tady tohle. Namrt. Tamhle musíme teďka jít, hop, rychle, zakončovačka, pojď. No, hurá. Jak se tam v tom záběru, hezký kamala, ty vole, tohle bylo cool, to bylo super cool. Znova, s Hulkem teďka, ve dvojice, s Hulkem. Prásk, pojď na to šo. To byla robočí šikana, přátelé, hezky. Tohle bylo zas pěkný, zase ta hra vyčarovala něco pěknýho. Seru na tebe. Aha, on si nepřitáhne kanon. Tak dobrý no, to jsem nevěděl. To ještě není over, Iron Man, neboj se. Kopou ty zbraně hrozně. Helejte se, já mrknu, jestli nemáme nějaký věci. Co to nevypadá. Schopnosti, máme dvě schopnosti, tak to něco dáme, něco hustýho, ne? Obrana, protože mě poučího vlákna, protože... Tak to úplně nepotřebuji, já potřebuji větší damage. Co je tohleto? Cože to je? Díky zvětšenému zásobníku plně automatické spouště lze spisu střílet extrémně velkou kadencí. Tak to bych chtělo. Dvě pistole jsou nahrazeny jednou velkorážní pistolí s velkou silou. Prásk, ty vole, tak teď se vyber. Pytel plný kulek, vylepšení střeleckého útoku. Pytel plný kulek, mám taky tady, dole. Ciskem trojúhelník po uhnutí povedeš úder obuškem s velkým... To je po uhnutí, ale... Při sprintu... Cože, při sprintu silný kop? O, oh, krásný kop, ale. Ježíš, to vypadá jako fakt pěkný kombo. A co je tady? Je, ciskem krátce po úhybu, jo. Aha. No hele, já si tam dám automatický bouchačky a mrknu ještě sem. Nevidění vylepšení hrdinské podpory. Druhé bodnutí, vylepšení nabíjení hrdinských schopností. Použití další šipky, Widow's Bite. To zase celkem hodí, ale ne. Hodíme tam... Tohleto. A to budu stejně dělat všechno, že budu... Musím, po tom úhybu je to dobrý, ty vole.
tam, když člověk jakoby ukáže dobře uhejbat a řečezit na to ty silný a slabý útoky, tak si myslím, že to bude fakt mega efektivní a je to hlavně takový prvek, který tam mají prostě všichni u sebe. Ale dáme toho troubu. A jenom je potřeba se na to zvyknout. Hele, jak ho chytla, to bylo skvělý. Aha, uhnul jsem. Je, drony a hodně dronů. Bacha, ano, halku házej. To je pěkný. Co je tohleto? Můžu to zničit, jo? No, tak to zničíme, jo, to je záchrana týpka, to je záchrana frajera tady. Tady je teďka zajebanej tady v té krychli. Kdyby mi tak pomohli, blbci. To ne. You are safe now. Jaký dobroty tady, kluci? Ne? Nic tady pro mě nemají. Zmetci z robotický. Ale tady je týpek. Zapomeň. Takže jdeme tady dál. 50 metrů. Hala. Tohle tě nebude příjemný. A dáme neviditelnost, ano, samozřejmě. S tou tady zabijem tyhle ty trouby. Aha, takže ona, dobře. To byl poděl. Ty vole, tady to je blbej útok. Ten je, to uznávám, že tohle je blbej útok. A já bych měl jí hlavně do hajzlu odsaď. Nemám moc zdravíčka, potřebujeme nějakou doplňovačku. Jo, po mě týče, jasně, v pohodě. Nemám problém, akorát bych se rád zachránil, takže tady dobijem zdravíčko, jdem do fajtu zas. Hodně dronů. Chcem eliminovat drony. Teď jsem ho nemohl. No tohle, to je ale špatný. Takhle nemůžeme majlovsku střílet, to nejde. Nebo jako to střílení tady je fakt krkolomný, vole. Nehejbe se to dobře ta páčka, prostě tam jsou nějaký divný prodlevy, jo. Citlivost je úplně mimo. Tady se vybuchuje ve velkým. Tohle jo, tohle můžem. Počkej, a nemám mít náhodou ten automat? Cože, já to můžu, to jsem nevěděl, že to můžu boostnout. Ty vole. Ach, teď jsem to přesně viděl, že nemám zdraví. Kurva. Hulk mě zvedne. A chtělo by to, kdybych měl special. Máme special? Nemáme, jo. Ty vole, kluci, snažte se trošku. Ty vole, tady tomu se nedá vyhnout, to je zasraný úsob. Určitě.
Hulk to tam pěkně hodil. Ježiš, to bylo skvělý. Krásný. Tak, kluci, teďka bohužel teďka natáčím Marvel's Avengers, nemám čas hrát Call of Duty, ale stream bude dneska, určitě. Mám jít na randíčko do kasína, ale předtím si hodím aspoň 2 hoďky streameček a možná i když se vrátím potom. Tak, zdravíčko je plný. No, jdeme. Tady máme nějaký panel. Jo, to už je ta věc, pro kterou jdeme. Tak super. Tak co, berem to? We have the particle dock. Hank, damn it, Pam, where's your operative? He should be there. Avengers, hurry! Where's the Pym particle? Tady. Let's take him out. Get us back to the anthill now. They need our help. You won't need it on the front lines. Hold tight. It might be a rough ride. Tyva, to je kouzelník tohle. Oh, thank you. I'll deliver the particle to Dr. Pym. What is this place? Hey, resistance guy. Care to fill us in? This is a safe house close to the anthill. Yeah, it doesn't seem safe to me. Ty bych nás tady zavřel, ne? Avengers, get out there and buy us some time. What the hell's going on? Just keep it busy, I'll join you in. Jo, ale aspoň bude švanda. That sounds ominous. Hahaha, ale dobře. Tak pojď klučino. Jsem tě zabil v křovíku, v keříku teda. No tam vyřešej, dobrý. To byl dobrý slomo. Hopsám jak králík. Aha, musíme zastavit tady prořezávač. Jak? Jak to máme zastavit? To je bosík, hele, my máme bose. Ó, to má lasery, to má cílí lasery. Nevadí, nehybej se. Ježišmarja, tak tohle to je sračka, ty vole. Takže jakmile tady je něco takhle na míření, prostě náročnějšího, tak jste v prdeli v týhle týře. Protože to míření tady totálně nejde. Fakt jako kor na dálku, ty vole. Už máte být přesný. Hala, pojď. Krásně jsem to vymyslel. Jdem to rozsekat, to budu mít větší damage. Jo, to je dobrý mechanismus, ano, to mě baví. Tohle je dobrý, jo, Kamala konečně taky něco dělá, ty vole. Pomáhá s útokem. Ty vole, ještě mě tady spražil ze zhora červený laser. To bude asi holka, zřejmě má, vole, měsíčky. Střílí červenou. Robotická holka. A ještě máme tohle, no pojď, taky si bouchneme, ano. Musíme tady tý holčice zkrátit její bolest a... A dál jsem pak nevěděl, tak jsem nic neříkal. Pokud hlubči by mohl dopadnout taky pěkným trapasem, tak jsem držel hubu. Teď mám jít tamhle, jo.
Ona je tady přikrčená a čeká. Tak já jí tady vlezu asi do zadku. Aha, my nasekáme takhle. Do oka. Bojový robot. Zase zpátky, vole, rozjela. Dobře, a křičí. Už jí to začalo asi bolet. Vystřel. Ježišmarja, tohle je prostě v čudu. Ty vole, tady ty bodičky, ty vole, to je... To je nějaká akupunktura, ty vole. Tolik bodů. Ještě, že mám tu černou dobu, ty vole. Tohle jsem fakt vychytal. No ne, protože mám, vole, celý zbraně, že jo. Ty si představte, že to dělám s Kamalou. Hodné ta pinda. No, rozjebej to, ještě tohle. Musíme tomu sundat ty lasery. Fuj, ty máš ale hnusnej ksejk zblízka. Hele, kluci se tady snažej, jsem rád. Tady budou nějaký zase bodíčky jako punturní. Je, tady je to nějaký drsný. Ona se furt otáčí, ta kráva. Teď už střílí modrý lasery, tak to nevím, co má za tohle. Kamalko, pojď. Jasný. Tak, kde pak máš očičko, ty pizdo? Hodíme jí, vole, jeden tenhle ten. Dělej! Furt to jedeš na mě. Holka, ty vole, už cítni. Ty vole, my jsme teprve půlce zdraví. What? Ty vole, teďka už se to přestává bavit. Tyhle ty typy těch, vole, bosíků jsou fakt na hovno. A teďka nemám, vole, k tomu ještě zdraví. Že, co to ještě tamhle to, jo? Ty vole, tady tomu nedělám vůbec damage. No tak lidi, ty vole. Ještě třetí prostě OP fáze, vole, tady ty svině, no. Kvalitativně to zase teďka úplně kleslo. Čum to je, a kolik to teďka vydrží, ne? Když to nechám nabíjet, tak to možná dělá větší damage, ne? To nemá damage vůbec! Ty vole, to jsou fakt čuráci, ty vole. Chápete, jo? To je prostě nesmysl. Nezábavný nesmysl, ty vole. Začalo to tak fajn, vole, udělat nohy, pak to byl z nějaký hovna. A teď nejenom, že je toho třikrát víc, vole, ale ještě to má... Vydrží víc, vole! A já jsem jediný, kdo na to střílí, vole. Fakt dementi tyhle ty tůlci, vole. Já, teď v pohodě, na mě střílejte, mě to nevadí. To má jako dvě zdraví ještě k tomu, jo. Něco tam lítá, nechci jim přivdět, kámošům. Ale něco tam lítá. Tady ty, možná ty děla bych nemusel, no, že bych si mohl... A
abych to měl rychle specializovat na ty slabiny. Jo, to je všechno. Králo. Seš mrtvej, ty železná sračko. No jo. In your face, Abe. Velký železný hajzl byl sestřelen, přátelé. A budeme pokračovat dál, co to je tohle? Co? Ne. Ne. Evacuate the Ed Hill now. I don't think so. Hola, hola. Hank, that's not ready. Come on, Tony, live a little. The bunch. Oh! Congratulations. Zašlápni to. The resistance has an impressive new weapon. It's sort of cute when they're small. To bylo skvělý. Thanks, guys. Díky, to jste zachránili. Máme malýho kapesního robůtka. A ovládání. Jsem se už lekne, že bude jako znova to samý, ne? To bych úplně... To bych to snad vypnul, bych to nehrál. Thanks for your help out there. Fuuu. The PIM particles you need transported to the Chimera. Tak jo. Thanks, Doc. Vypadá to tak, že stihneme ještě jednu příběhovku, musím ji dokončit, ale... Protože jestli ji nedokončím... Aha, teď vyloženě mi to cpe asi teda... Ironmana, nebo nevím. Každopádně ještě sfouknem rychle jednu příběhovku. To stihneme, aby jsme měli tak hodinkový video max. Musím ji dokončit, nesmím to přepínat v půlce, protože jak jste mohli vidět... Já myslím, že kdybych tu hru vypnul konzoli, pak to zapnu, tak budu stát na tom místě, ale tím, že jako mi se mezi tím hrál Call of Duty, tak se mi to prostě smazalo a tam není safe uprostřed mise, tam musíš jít celou misi znova, což je další sračka, která si vole, kterou píšu na pomyslený účet sraček tyhle ty hry. A opět, když tam dneska byl trošku výkyv, že jsem si říkal, ty vole, možná bych dal z 50%, z 50 na 50, jakoby, že bych přidal 55 k tomu dobrýmu. Tak se to zase hnedka vrátilo, takže 50% je to hovno pro mě a 50% je to dobrá hra. Průměr. No jo. What exactly is this Starboost thing? Meet me in the tech lab, kid, and see for yourself. Meet me in the tech lab. Fajn, takže co se bude dít? Tech lab. Every test I did before ended badly. But tak to nevypadá možná na celou misi, tak bude možná na tady nahoře. Co tady? Tady to držím! No takhle. Dobrý, ano. $1.4 billion Damn good doing it. Wow, novej suit. All systems are in the green, sir. But I must warn you, a large storm system has moved into your direction. Takže máme tady solo Ironovu misi, nějakým přehnaným obleku a letíme teda asi nahoru do nebe. K tomu satelitu nebo co? I loaded up some music to give you a little boost. Oh no. Don't worry, it's not mine. You can do this. Thanks, kid. Thanks, kid. Okay. Vastrej armor. Two. Pěkný. One. Oh. Tak, pojď to mi! Tony! Tony! Tony, you're flying right into the storm system! Hola. I see it, kid, but there's no turning back now! Oh,
Co? Co to zaměřujeme nebo nezaměřujeme? Co mám dělat? Nechápu, co mám dělat do píči! Střílet to, střílet s tím nejde, mám tohleto jako zaměřený nebo co? Se ani nemůžu užívat ty blesky nic, vole, že jo? To moc nevydržel. Takže Tony je prdeli. To bylo fakt hodně OP teda. Aha, takže znova. A já nevím, já to jako nechápu tomu. Co po mně chtějí tady jakoby? Já se z ní fakt posedu. Takže mám, vole, jako uhejbat tomu, co mi ukazuje to nebezpečí, nebo mám naopak se snažit, vole, tady to mít v obraze. Já. Co tady? Tohle to je such cool. To začíná být dobrý. Chyť se. Jedem, pojď. S rozbitým armorem tady budem, jo? A je tady kyslík, ty vole. Štíkro, že je tady kyslík. I když podle mě všichni kyslík právě pláknul, jak si otevřel a zavřel ten poklop, ale v pohodě. Takže co tady? Že by kapitán Amerika? Zapíkaný tady někde schovaný, zamrzlej v ledu nebo něco překvapivýho, co by člověk u kapitána Ameriky nečekal, jakože třeba bude v ledu zamrzlej 80 let, jo? A pozor, achievement. Tady máme nějaký výzkumy. Okay, let's see what we got. Tady musí být. This doesn't make sense. Regenerative formula. That'll explain Tarleton's giant head. That's its source. Probably some unfortunate inhuman. Okay, let's find that door. No jo, přátelé. No sweat. Rescue that inhuman. No more regen formula, no more adaptoids. High fives all around. Knock knock. Knock knock. Who's there? Dobrý. Matroše berem. Počkej. Mi vlastně došlo, že bych mohl covered in space dust this place. Že bych mohl tady doplnit na něco. Schopnosti nic. Jsem za ní nehrál. A tady bych mohl mít. Ano, hezky. Hodně věcí se mi zlepšilo. Not get a lot of foot traffic. Well, only way is up. A krabicák. Tak pojď. Něco pěknýho, prosím. Tak, ukažte, co pak tu máme. Co?
You mean me. That didn't work with the RoboGuards. I'm not sure anything will. Znova? Nebo co? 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 Access denied. Takže to by znamenalo, že mám otevřený dveře. Mechanizmy tohleto, jak pro debily. Crashing through that airlock didn't wake up the robot guard dogs. Maybe they're here to keep something in. They're not out. Akorát by mě zajímalo, jak se dostaneme zpátky, když má porušený ten armor kompletně. Ale on se nějak poradí, já jdem. Bingo. Bingo. To je ono. Či říkám, Kapitán Amerika tam. Pojď, Kepe, pojď! Aaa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 
Hezky. Steve. Hlavu má, vole, všechno má. Týpek úplně v klidu se probere hnedka. Tony. To je frér, jak to udělal? Kluci, tak raketu a zpátky dolů. Tony? Are you hugging me? What? No, I just didn't watch it fall. And why aren't you letting go? I just... We thought... I mean, I thought that... It's good to have you back, Captain. I'm so confused. Yeah, come on. Gotta get you out of here. Wait. Tarleton. Did he survive? Tarleton? Who cares? What? The explosion. He was too close. He survived. Thanks to you, apparently. And Monica, if you believe the news stories. That doesn't make sense. Okay, I gotcha. The evacuation. All those people. Yeah, we'll get to that. Think you can walk? Yeah, it's okay. I'm good. Hele, hrem za něj. Let's do this. Hrem za něj. Cap, I remember. Hrem za Kapitán Ameriku. Trošku takový povadlej, pochablej týpek. Do půl těla asi. Dlouho nebyl chcát ani srát, pač byl pět let tady zamrzlej, ale to nevadí. Yes, I am. Actually, didn't think I'd make it this far. Tony, where is it? Where's here? Oh, well. Salto. In space. Yeah. Hop. Oh, yeah, ty vole, dobře von. A umí běhat po stěně, no tak to mě poser z okna. To je... Wow, on jak v opice. To je skvělý. Zase ta hra přinesla něco novýho a zábavného. A na Kepa jsem se těšil prostě nejvíc. What's happening? Well, it's a long story. Jaj! How long? Tohle by šlo. Well, dobrý tečky dává Cap. Which, by your standards, is just a power nap. Starting to think people just prefer me on ice. See? You're already making jokes. Co je?
Ježišmarja. No, tak se mi nepodařilo to tam hezky přeběhnout. No. No, utíkej. Ty parkouristo. Tyva, už je při síle, Cap. Už je hustej. A dvojáček, ne? Monika! Monika, long time no see. Can't imagine your buddy Tarleton was too thrilled about using superhero blood to replace superheroes. He leaves the details to me. Stop what you're doing. Now. Wait a minute. Georgie doesn't know about any of this. And he never will. Help-destruct sequence. Mám pocit, že konec tohle videa bude pěkně třaskavý, přátelé. Budeme odsaď muset zdrhnout a budeme odsaď muset zdrhnout sakra rychle. Doufejme, že se ženem kapitánu v oblek a že se ženem něco, čím můžem odletět tady s tím, tady s tý smradlavý stanice. Hele. Yeah. No jo. Já, kluci, trošku nemám jako to, nic. Ale Cap dává hnedka ze základu takovýhle bomby. Wow, tak co, Cape? On má nějaký svítící ruce. To normálně nemá, Cap, ne, přece. Cap! Já chci štít kapitán Ameriky, vole. Vole, přestaň do mě třískat. Grab the other side. No, teď dělám. Ježíš, ten je silnej, ten je silnej, ten Cap, to mačka mi blázen, tady honím ovládat úplně čudlik, dobrý. Jaj, to jsou ty explozivní košťálové, dobře, tak tady se fatit nebude. A cože? Gravitace zůstala, jo, tak to se divím. Já myslím, že tady, vole, bude nulová teďka. Takže běhací úsek, to jsme tu ještě neměli. Yeah, ale tohle je pěkný. Tohle má varlata, přátelé. Ne, že bych měl rád varlata, ale... myslím to tak, že je to prostě hustý, že to je tvrdý. Kurva, tak tohle to vypadá, když se netrefíte. No vadzi. Almost there, Cap. Ho, jdeme. Musím dělat chyby, vole. Mě tam něco zadrželo, vole, zachytlo prostě, tohle byla sračka. A vždycky se zabiju a loading bude trvat, vole, 3 minuty, ne? Sorry, nemám často prostříhávat lidi, nemůžu hledat tady ty místa a prostříhávat to, takže to budete muset dát se mnou. Dívejte se hezky, aspoň na to, jak to sluší, vole, Nataše, viď? S análníma kolíkama. Tady na drasticky se zvětšující ruce, Kamaly, mrkněte. Jo, Kamala je dobrá, toto celý jako dává dokupy. Tady to byl Cap. Most there, Cap! Takže hop, tady běžíme. Teď je tady ten složitý přeskok. A teď mě tady nedrž, vole, mrtko. Dobře. Tam je fakt něco zaseklo, ty vole, těch je. Hele, on hodí víko normálně z nějaký lodi. Jo, to se ti ale nevrátí, dědo. What?
Cože, jsme v nějakém modulu? To spravil máknutím ruky? Co? Is we're not gonna die in a fiery ball of death. And the bad news? We'll most likely suffocate first. at least it's a good view. No to je. That it is. Pan Stark opět opuštěn, vole, ve vesmíru. So ve vesmírné lodi. Dochází mu kyslík. To už tady nikde bylo. Since we're gonna die anyway, you have any, I don't know, last confessions? Your jokes. I just don't get them. I know, I've read your diary. Why'd you smash the reactor cap? A lot of people died. Tony, there was something buried deep beneath the bay, somehow linked to the reactor, working its way to the surface every minute. It's the earthquake. I had to do something. The entire San Andreas fault was about to blow. The ocean would have consumed the city. Millions would have died. Never doubted you for a second. Just had to hear it, you know? Ty vole, cože tam bylo? Jako nějaký monstrum nebo co? What the hell is that? A Thor! Čau, bracho! Jí to kěrznej pohodář, ten tričku. Ty vole, ve vesmíru, ne? Na pohodu. Welcome back, Captain. Welcome back, Captain. A jen tak si je v klídečku, vole, hodí domů, víš co? No tak to mě poser. Přišla si v obzorky krve, ty kundo. Aje. Týpek to zjistil. This was your regenerative formula. George? How long have I been your back? I knew you'd react like this. You'd rather die than need something from them. I trusted you. Saved your life. You can control machines with your mind. Just think of all you infected me with his blood. It could have killed me. But it didn't. Remember the dream, George. How could you make me one of them? I made you strong. You stole my hope. On má furt větší a větší hlavu. I am going to give you the same odds that I had. Hele. On to do ní taky napumpoval, takže to budou mít dvě obří hlavy. To bude bandička dvou, vole, Kedluben. Co z ní udělá frér? Jakou ona bude mít schopnost? Ty vole, taková obří hlava, na to musí mít nové robotický nějaký zařízení, který s ní hejbe, ne? To přece nemá, nemůže na krku líst tohle, to malý tělo. Jo, Cap si bere vlastní štít. Jo! Tohle si ukážeme v příštím dílu a já se na ní tak těším, já bych si ještě jeden teďka dal nejradši, ale nemám čas. Jdu si dát stream. Hele, ta úplně zvlhla. Steve. God, it's good to see you. Listen, if I had known you were alive, that they had you. This isn't on you. Tarleton didn't even know Monica had me. What? What? A-Day. The heist. Monica hired Taskmaster to steal a Terrigen crystal.
His men triggered the security protocols, initiating the Chimera's autopilot. But that thing in the bay, that was unexpected. The heat signal. It must have been what caused the earthquake that took down the city. What was that? Tipo, co to bylo, no? Jaká velká věc. Godzilla. I just keep thinking, if I hadn't, all those people... No. This is not your fault. That ship was never supposed to be in the air. I would have done the same thing. You're alive. I knew it. I'm sorry. Come on. You should really see this. Já příběhově prostě pohoda. Toru se voháknul kvůli nám, no to je borec. A vypadá hustě. Ty krávo. Potřebujeme s Kamalou taky udělat nějaký pořádný voz. Teď už jsme kompletní skvadra. Captain Rogers. I know I speak for everyone when I say that you're a sight for sore eyes. To je jasný. Thanks, Jarvis. It's good to be back. Since the Chimera's near crash into Manhattan, the situation has become dire. I fear AIM will use this as an opportunity to ramp up their persecution of all the Inhumans. We can't let that happen. The world needs the Avengers now more than ever. Yeah. Fred, vole, jenom přežije, kámo, výbuch satelitu ve vesmíru, vyleze z kryogenické stanice a hned má prostě motivující hustý keci. Stmeluje lidi dohromady. To je frajer. Time for us to get back and fighting for. Čum ten na něj. Si dal sám pěstovky teďka, aby se trošku, vole, rozehřál. Ten štít je prostě cool, to je prostě symbolika, neuvěřitelná. Ty flary, tenhle flary tam, ty odlesky. Dobrý přátelé, tohle je konec. Bude v tom pokračovat příště. Zachránili jsme kapitána Ameriku. Byli jsme ve vesmíru. Pak jsme tam trošku, na začátku jsme trošku sekali z... s Natašou. Super, za mě docela dobrý. Jednou mě tam nasralo, ale vlastně celkem poho. Díky moc, že jste byli u dalšího dílu mý Let's Play na M1 TV. Myslím si, že už se blížíme pomaličku ke konci. Budu se těšit na vás u dalšího videa. Zatím se mějte pěkně a rád vás uvidím zase. Čau!